Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A po dlouhé době vás vítáme u dalšího společného videa a je to ta osmý díl naší survival série, naší druhý série a co v dnešním díle budeme dělat, Leny? Ukážeme pár novinek a časem se vymyšlí, co budeme robit. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme... Dneska je pátek, 10. listopadu, teďka je půl osmý večer, tak stopky běží a no. A mohli bychom tu třeba nějaký novinky, můžeš? Dát rezidenci a někoho tu vzít. Třeba koho? Nevím, někoho. Takže tady vidíte, že 14. října tady byla vykopaná díra pro sklad a design prvního patra skladu a pak jsme tady ještě dneska malinko před natáčením hráli. Asi kolik to tak mohlo být? Nevím, počkej, já jsem mrknu na Skype, no nějakých asi 3/4 hodinky. Tak jo. Wow. Čili já to asi takhle to už jsem říkal. No nic, tak to můžeme jít asi ukázat. Tak jo, takže... Tady to jsme dělali dneska tu vodu a tady to schodiště to si ukážeme později. Ale tady, toho 14. jsme dělali stěny, strop a podlahu a dneska jsme tady udělali, Lenin tady udělal tady ty pece, krafťáky, dali jsme si sem česty, no. A to a tady jsme ještě připravili, tady vidíte, work in progress, že tam ještě nevíme, co bude, ale říkal jsem Leninu, že po zkušenosti z minulý série, kdy jsme potom už pořádně neměli místo, už se netroufám nic plánovat. Tak jo, a tady teďka půjdeme do druhého patra, tady bude dolů to schodiště, to tam vypadá takhle. No a takhle a tady se nic nezměnilo, tady je furt z toho 14. října. Akorát říkám, tady jsme dneska udělali to schodiště, Lenin tady dá vodu. Původně jsem mu navrhoval lávu, koukám, že tam má ještě nějaký prout nahoře. To pak opraví. Ne, to jsem tady dal schválně. Proč? Tak. Tak jo, no a co tu máme? Nedrpevnost, poušť. A asi bychom si mohli... Co? Udělat svoje místnosti. Teďka to by... Já tu jenom udělám jeden sloup, který tu má být a není. Jaký sloup? Viděl mám za to, že jsme měli odkopávali, protože tě se děl, ne? Pani. Proč? Já nevím. Ale možná to, že jsme měli odkopávali, protože tě neseděl, počkej, já mám krumpáč. Hop. Teď už to sedí. O-o. Podle toho vrchního pilíře, ne? Ach, myslíš, to možná toho, že jsme ho tam měli a že jsme ho odkopávali. No to je jedno. Tak jo, čas. Čili, co by si řekli, kdybychom šli do Nedru na tyhle souřadnice a udělali si tam portály k nedrpevnosti a poušti? To bych nechal na pozdější, ať to tak rychle neuspěcháme. A mohli bychom udělat místnost. Jakou místnost? Pro nás. Jako se už chceš rovnou stěhovat? No a postele a tak. Jo, ty myslíš ložnici. Dobře, a budeme mít nějakou společnou nebo každý zvlášť? Nevím, můžeme mít velkou, ale třeba s rozdělenou jenom zdí. OK, takže to dáme někde tady, jo? O, oh, už dostal achievement. Vlastně advancement se to jmenuje už v nový verze. Tak, či já ti tak donesu nějaký šutry, jo? Hop. Mám pro tebe 400 taky stone bricku, bude ti to stačit? Nebo mám dál přepalovat další? To bude stačit. Tak chytej. Chytej. A já si taky nechám dva. Tak, máš. Mám ti pomoct kopat. Ale rozbiju už tady ten krumpáč a můžu si udělat diamantový, jako máš ty. Od kdy vlastně máš diamantový, to se ani nepochlubil. Co? Od kdy máš diamantový, že jsi se ani nepochlubil. Asi od začátku. Že si to už nepamatuji. No. To je jedna. Tak. Je takové dej už je na novém PC, tak půjde, kolik tady máš FPSek. Tady? No. 500. A render distance? Čekej. Jo, chvívka. Ne, to jsem to teďkom... Tak, kolik? Hned ti to řeknu. Ale jenom... to nikam nevede.
Tak nic. Ještě tady. Dobre. Render distance. Já to mám furt jak minule na 21. Jo. Mě to bohatě stačí. A teďka nemá žádný šedry, ne? Ne. A pro ty, kdo by to třeba, já nevím, jestli to už říká někdy na video, ale když tak ještě si můžeš zopakovat, co tam máš za komp? Je tam i osmička, co to měl. I pětka sedmé generace. Jo. Yeah. Prakticky nejnovější, no, teď už je osmá, ale to teďkom nedávno dali sedmou generaci. Té i pětky. OK, a dál? A dál... grafickou kartu, 16 GB RAM. Na kterou grafickou kartu máš jako? Teď pokládám, že asi NVIDIA, co? Na kterou? 1080? Na 1050. Čko. Tak. Já jsem vykopal nějak strop. Hop. Dobrý, jako je furt den. Co to ještě dělat? Co děláš? Skopeš to? Co všechno? Krom těch dvou bloků, na kterých stojím. Kuňa si rušu do knekru, ač. Konečně, myslím, že to je možná můj první železný, který jsem si dělal. A jo, sloužil dobře. Mám skopnout to nad těma skodama, nebo to tam zůstane? A trošku se mi dal sekáš, popravdě. A to, dá se to přežít. Ksany předveď. No, ty skopneš ty bloky, aby si tam zase dal. Můžu ti podkopat? A jo, vypadá to pěkně. Tak, a takhle bych to dal. Takhle bys to dal co? Takhle po celým? Ne, uvidíš. Tak. Cočkom to je. Tak. A u mě ničí mají torčky, to není fér. Proč ty ničíš moje torčky? Tak. Pane, co jsem dát ještě mezi to sledy? Jsem takhle. No, ne, to jsou schody, tak to nepůjde. Nic. No, tam je díra, to se mi nelíbí, čili tam bude taková pěkná žlutá věc. Tak, už je tam. Takhle nepojde něco. Jaký máš plány, co použiješ za design? Jaký kámen? Tak. Povídej, zvěruj se. Tak. Všichni možná tak... udělal jednu řadu, ne? Jo. Neměl bys to oba posunout se nahoru? Ne. Dva a dva, ne. Jo, tak. Tak. Hop. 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 Tak. Máme pěkný vstup. Někdo nám v minulý sérii často psal, že ty slovy čítujeme, tak nečítujeme, tady vidíte, jak to všechno probíhá. Já se dívám, ale nestaví. Ten krafták mě tady edituje. Dám ho nahoru. Dám ti ten krafták nahoru, jo?
Jo, já potřebuju ty. Co? Stonebricky? No. Taky ty, mám stack a půl, skoro dva. Ještě máš za sebou. Já potřebuji jenom schody zrobit. Musím si jenom. Tak, vše. Já se ti došli schody? Jo. Ach jo. No, já tam skočím skopnutý cedulky, který na chvíli byly ty rabinky napsaný. Hop. Mám ti já přepálit další šutry, nebo myslím, že ti to vystačí? Co máš? Nevím. Také radši dám přepalovat. Takže, chci všechny šutry, co tu jsou, hele. To hodím lenivu, tohle si vezmu. A tohle to si vezmu, a kde máme pece? Je tady. Aha, my tady máme jenom dvě pece, jo, tak nic. Tak to tyhle to zatím ještě přepálovat nebudeme. Pojď sem, jak to... Buď jak to je na levé straně normálně, anebo tak jak to je na pravé. Já jsem si to. Levá nebo pravá? Asi pravá. To normálně vykopem. Chceš tím pomoct? Já jich raz zničil ten kompáč. Tak jo. Co všechno, povídej. Stačí nebo ještě něco? Zatím stačí. To je nějaká díra, počkej. To je to, tam to a je... A budou se nás spawnovat. A budou mě tady otravovat. Ne, tam to je osvětlené. Jo? Navřešuje tam nějaká tvá, já se na Skypeu nerušit, tak mě to tady furt nepíská. Tak, dobré. Dobré, takže to dáme. Počkej, já kopu. Počkej, ne, nekopej to úplně. Už nekopu. Už tě prasko. Dobré, tak. No víš, skoro jsem to i trefil. Tak. A přesně, kam tady ten jeden shooter půjde. Sem? No tak tam zrovna ne. Hlavně pojď, udělal jsem novou dekoraci. Co ty na to? Máme nějaké diamanty. Jo, pár se jich tu najde. 42. Říkám, že se jich tu pár najde. Teďka já udělám kovadlinu. Na co? Na... Co pečou? Pece pečou, to je důležitý. Že pece pečou. Jo, jak ještě dneska tady, oni teďka před natáčením dělal tady to. Inspiroval se u mě, Working Progress. Že prostě tady taky něco ještě plánujeme tady v té cavece, ale ještě zatím nevíme co. Co jsi to udělal? Co jsi udělal? Opravil se krumpač. Jo, víš, aby jsme si možná mohli vykroptit taky, co? Dobrý, tyčky máme. A kde jsou, kde tady? Raz, dva, tři. Ale mám 27, nebo co myslíš? Mám si udělat nějaký enchant, nebo to mám ještě počkat do 30? Počkat. OK. Jo, mám ještě nějaký tady to dřevo, aby ještě došel nakopat. Kolik ho máme ještě? Nevím. Já myslím, že to je všechno, co jsem vzal asi. A kolik ho máš? Čekej, teďko. Sam mě rozsvítíš. Víš, že jako kazíš oči? Nekazím, jelikož... Už je máš zkažený. Ne. já jsem si dal barvy monitoru úplně na max, takže... Tak to když koukáš na nějaký fotky slunce, tak to musí vypadat lepší, ne? A tady to je takový divný. Tady ten konec. Myslíš to ještě oblok rozšířit? Můžem. Tak já skopnu tu stěnu. Jo, to je rychlost, to je rychlost.
A nebo ne? To může být takhle, o. No vidíš, ale stejně bych to asi skopnul, že takhle ty schody zase nemají žádný význam. Stejně se tam dá stěna, takže... Takže kopem. Já jsem malinko zaslabím tu hudbu, ať jsi hezky slyšet. Já jsem totiž problém, že oni dneska byl, když jsem s ním začal bolet, byl hrozně potichu. Že? Mm. Tak jsem jistý, jak bude hlasitě na videu, tak když tak ať máte ten jeho příjemný hlásek pořádně, jak ho slyšíte. Tak jo, tak. Mám jeden Stonebrick. Už ho nemám. Můžeš taky nějak, nakopat nějaký tady to dřevo? Tady. No ne, zatím ne. Ty děláš takhle dvoubarevný? A co? To je zbytečný, ne, to dělá takhle. Je. Yeah. Problém. Moc velký problém. Já ti říkám, kopej to. Budem říti. Aha, tak nebudeme jenom tam, ale dobrý. Počkej, já si úplně, kde jsi prokopal. Zahazuj to ještě. Tak si mrknout bez toho prokopal. Je to souřadnice minus 598 a... já to najdu ty díru, já vám jedním, protože zhruba vím, jak to tam vypadalo. Je. My vlastně hrajeme na obtížnost, co? Ty vole, no. Noc. Tak pavouče. Jdem se vyspat, jdem se vyspat. A nepotřebuju spát. Ty tady akorát pavouk. Jo, tady jsi vykopal. Škoda, kdybychom byli v oblok vedle, tak už by to bylo do hlíny, škoda. Je. Yeah. Au. Víš, někam. Ježiši, tady zastaví ta blbost. Šedivá. Pojď sem. Pojď sem ti šedivej, bobče. Au, ten hajzl mě rozbíjí brnění. To není fér. Ty vole. A dobrý den, pane skeleton, vyprej v noci přes den hoříte, co? Au. Au. Ty vole, jsem skoro mrtvej. Au. Ty vole. Ty krás, co srdíčko mě zůstalo volny. Chápeš, jaký jsem měl štěstí teďka? Že mi zůstalo srdíčko? No, dlouho jsem Minecraft nehrál. Dívuj se, šmejde. Tak dobrý, už je den, takže jsme to snad nejmi v pohodě. Ježíš, má nás nějaký ježek. Goro ježek. Chtělo by toto dřevo. No tak já ti jdu nakopat. Je den, takže... Jestli chceš, můžeš jít, tak jdeš. Zavři, když tak. Zavře jsi? No. Proč ne? Vezme nám tam creeper. Tady si můžeme udělat taky přírodní lesik potom. U vody. Jo, jestli chceš, ale já... Kam jsi šel? Chybí tu trikapitátor. Ten tam bohužel není v těch průbírech, co nabízej. Kolik budeš tak toho dřeva potřebovat? Nevím, já tu už zasadím takhle stromy. Já jdu tamhle do tajgy. Je blízko, tak skočím tam. Hlavně saplingy bych to chtělo. V tajze jí bude hodně. Já tu zatím skacím nějaké stromy v okolí a... OK. Našel jsem pěkný jeskyně. Nejít na začátku, abychom se tam klidně vnikli do videa, ale teď už se stěhovat nebudu. Jsou přesně na těchto souřadnicích. Kašně minimapu. No. Takže kolik tam celého dřeva budeš chtít? Nevím, tak sták dohromady asi. Surovýho? Jo. OK. Jako sták oba dva bychom natěžili, nebo sták do kouky? Dohromady. A kolik máš? 15. Tak dáme každý 32. Tady. Já tu mám ještě tak jako pár stromů, tak nemůžu skacet. Já jsem tady zažil, tak si potom řekni, já to tady dotěžím v pohodě.
Tady jich je dost. Na sekerku mám plnou, takže s tím taky nebude problém. Jenom si řekni, kolik toho mám vzít a já to vezmu. Teď mám 22, ještě jdu skacet jeden. Ok. Já už mám 34, takže... Nevím, jak půjde, jak to jde. Já mám 29. A všechno? Jo. Takže já musím natěžit 31. Mám 42. Tak nic. Tak příště třeba. Ještě tady pozbírám nějaký sapling, jen co vezmu tady to jedno dřevo, hop. Ach jo. Úžasné. Tak jí tě napsalo. Co? Teďka to, ten server. Jo. Tak já to obnovím, když tak. Naštěstí to není nic těžkýho. Takže, na chvilku započím telefon. Říkám, že on je nenatáčí. Navrhoval jsem mu to, aby natáčel, ale zatím nechce. Připojíme se rychle na stránku server pro, než to skončí. Na kolik máš dneska času? Já dost. Jo? Takže říká, že stihneme třeba tak 2-3 videa? Nevím, já si chci ještě zahrát nějaké hry. Bo zítra moc nebudu doma. Jsi fávečka. Tak. Že my servers, control panel. Tady to je tady real time. Tak se pak něco tady hodí za kód. Victoria Drive. Dobrý kód. Drive. Renew. Takhle už se nemusíme starat, už máme server na další hodinu. Dobrý, ne? A to, že to je zdarma. Pak. OK. Já se tady ještě tak vracím už zpátky, jo? Mám 43 dřeva a 9 saplinků. Ještě tady skácím tenhle jeden strom. A jinak pohledně to natáčení, kdybyste asi tam zhruba představoval, že bys mohl začít ty své pohledy? Já teď nevím. A tady někde nevyspáme. Ani odhadem nevíš? Že třeba jako za měsíc. Jo. A díky. Tak chytej dřevo. A kde si dá ty saplinky? Abych je tam však zasázal taky. Tam... Pojď, ti to ukážu. OK. To dřevo si vzdal, jo? Jo. OK. A furt mi zabíráš dřevo. Na co? Na co mám čekat? Ne, mě někdo píše. A jo. Facebook? Ne. Tady. A, výborně, to není ani moc daleko. OK. Takže dáme třeba sem. Sem. Trošku posekáme trávu. Sem můžeme plácnout jeden, hop. Sem. Sem. Trošku ti to rozšířím, jo. Nevadí? A hop, tak. Saplinky zasázeny. Můžeme jít zpátky. Tak víš, co jsme mohli udělat? Tady.
No. Zajistit si nějaký trvalý zdroj jídla. Brambory mi za chvilku dojdou. A. Příštím díle? Co ty na to? Nemáš jeden stone brick? Čekej. Vany. No, vany zase. Korespondence. Říkám čekej. Čekaj, nikam nejdu. Jo, a tady to koukám končí, OK. Dobře. Tady se potom může někam zavíst tady dozadu a... Kde tady to úroveň? Tady je 55. Tam je kolik? 57, to není masakr. Tady mohlo dělat problémy, to ne. Spíš to zavedeme tady. A tady rovně, a tady to se nějak zastaví. Jo, nevím, co se s tím stane ještě. Tak, líbí se ti ten sloup? Jo, jo, pěkný. Máš jeden stone brick? Kdyby to dal sem, tady byla hlína, tak si to skopnu. Tak, teďko. Chceš pomoci kopat ten strop, nebo? Co teďka máme dělat? Máme... Kolik máme na to čína? Ani nevím. No tady to můžu vypnout zatím. Šel bys si na TeamSpeak? No proč na TeamSpeak? Ne, já možná mám dva adepty, jako co by tu třeba zhráli a točili. Na svůj kanál. Klidně, ale už tak každý dotočíme, jo? Máme 27 minut, tak. No já jsem ti říkal, že tam je řeka. Ať tam moc nekopeš. Vidíš, kdybys je poslech, mohl si s tím ušetřit. Já jsem řekl, někde jsi měl řez zombíka. Musím zase aha, tak budu mít snížený strop. Co to bylo? Tak. Jo. Yeah. Sorry. To bylo ono. Počkej. Ještě to nikam neteče. Na co mám čekat? Kolik to má zhruba? Co? Minut. Díl? Mhm. 27 minut a 44 vteřin podle stopek aktuálně. Takže jako jestli chceš, tak klidně za 5 minut můžeme končit. Co ty na to? Pohodě takhle? 5 minut? Jo. OK. A podívej, tak jsem právě myslel, že... OK. Má tady ta jeskyně za chvilku končí. No. Takže jsem buď to myslel, to takhle zatočit, ten už tady je problém s vejškou, že tady to je ve vejšce 55 a nahoře máme vejšku 58. No. A nebo tady to prostě někde takhle zakopat a prostě tady to bude no-go zóna. A že tady to jsme prostě zavedli dozadu. Co se ti líbí víc? Abych to tady ukončil. Dobře, a co to bude tady na tom prácku? No ten pokoj. Akorát musíme brát v potaz, že tady, tady je voda. Tady musí být strop. A tady to bychom asi posunuli, co ty na to ten jde. Tak. Asi tak. Tím pádem. Nechceš tady to možná malinko posunout? Pojď. Ty z toho brky, že bys ještě... Tak to o jeden posunu, že když to takhle jsou ty dva, tak to vypadá by na té špici. Počkej, já mám sekirku. Hop. Tak, dobře.
No, můžeš skopat ten písek? Který, tenhle ten, co je na té stěně? Ne, tady. Ať tam můžu, když tak přednejvrším. No, ještě. Ještě. Tak. Kam to teče? A, oh, dobrý, kam daleko. Tohle aspoň výhoda, že nepadá. Počkej. Op, op, dobré. Tak. A já bych to zakončil tady. Nebo kolik to tam je? Dva? Tři. Takže tady už budou stony. Víš, tak to dřeva pozbírej, jo, ať se nám nespawnilo, přece jenom teď to ještě docela celý matroš. Pozbíral se? Jo. A tady to bude ještě sranda, tohleto. No a to, tak neukončíme to? Klidně. Máme 30 minut, 43 vteřin, tak klidně můžeme. Tak jo. Ještě, ještě tady hodím pár touček, ať je tady trošku světlo. Nedoděláš, prosím tě, aspoň tak tady tu stěnu ještě. Ten jeden řádek, to není tak nedodělaný. Stoj tu, já se když tak hned na tebe portnu, já zajdu pro ten. OK. Prošu tady. Hop, a nebo ne, to je kousek, to dojdu. Dobrý, díky. Tak. Hop. No. Uděláme to za kameru, nebo budeme pokračovat v příštím díle? Nevím, to se uvidí. OK, tak ukončíme? Mhm. Takhle hezky jdeme vidět. No, počkej. A nebo můžem? Takhle dole, je vidět i ten vršek takhle částečně. Co ty na to? No, můžem. Tak jo, jak mi to tápl neček ukončíme, děkuji vám za shlednutí, ofláně se vám bude dolíbo, pokud tam zapomeňte ho hodnotit, rádi se vaše noci přečteme a no, zase někdy u dalšího dílu zatím. Čus. Ahoj. Můžu to jednat? Jo, tak já teďka.